A může ovlivnit třeba moje výchova, moje vyrůstání, to, že například třeba od rodiny se nedostává lásku, tak si budu hledat někoho, kdo mi tu lásku taky nebude dávat a Jsou to různé případy. Může to být právě, že mi nebude dávat lásku, ale taky, že si můžu hledat někoho, kdo bude extrémní jako milovník. Jo, že vlastně tak, jak když vyroste někdo v rodině alkoholiků, tak bude taky alkoholik, anebo je abstinent. Jo, že fakt jako to může být různě. A jde o to, jak se to na nás jako otisklo a podepsalo, ta dynamika v tom dětství, toho vztahu našich rodičů. Jaký jsme měli vztah s matkou, jaký jsme měli vztah s otcem. A hledáme to stejně jako, nebo? Je to právě strašně jako rozdílné. Můžeme hledat pravý opak, můžeme hledat to stejné, přitahovat do svého života. A to samý vlastně, když vidím ten vztah mých rodičů, jaký oni spolu mají, tak si myslím, že to je ta norma, že to je to správný? No, je to hrozně individuální. Já se moc ráda právě jako vracím k tomu a pokládám svým klientům otázky, OK, co jste viděli, jaký vztah měli vaši rodiče a jaký vztah chcete jako vy, co je to vaše vysněné, a jak teďka jaké vztahy máte jako reálně. A pojďme si jako porovnat to, kde se střetává ta realita, že tohle chci, ale mám to úplně jako jinak. A tam je potřeba jako v tom rozdílu, jako tohle chci udělat jako to vědomé rozhodnutí a začít na tom pracovat. Rozhodnout se, že tohle chci. Ale hodně často my víme, co nechceme. A fakt jako, že to víme úplně naprosto přesně. Ale popsat to, co chceme, to už je jiný level. Protože když se zeptám někoho, a co chcete? No já nechci, aby dělal to. Říkám, dobře, znova. A co chcete? No já nechci, asi na podesáté, fakt jako na podesáté dokážu otevřít jako hlavu některých lidí, fakt jsou takhle moc jako zabrždění jako tou negativní jako myšlenkou, co nechcou, než jako a v tu chvíli sedí. No a jsou velmi jako takový všeobecní. Já chci klid. Jasně. A co je ten klid? Co chceš tam cítit, co chceš zažívat, pojď to popsat, protože pokud my jako opravdu reálně nevíme, co v tom vztahu chceme zažívat, jakou chceme mít roli, jaké chceme mít chování a reakce, tak budeme jako fungovat podle toho, co máme naučené z toho dětství. Automatické reakce. Nebudeme mít tam těch 5 sekund jako tu prodlevu a ve které bychom se mohli rozhodnout pro tu vědomou reakci toho, jak se učíme fakt jako zareagovat. A to je ta dovednost prostě pochopit, co bylo, co chci, co je teďka a fakt jako si jít vybudovat sám sebe jinak. Prostě si udělat čas sám na sebe a říct si vlastně, co chci od sebe, co chci od života, co chci od partnera, že jo? Jasně, ale neznamená to, ono to vypadá velmi jako dlouhodobě a složitě, ale pokud tomu jako každý den zavěnujete pár jako minut, tak prostě okamžitě výsledky jsou vidět. Já vždycky v coachingu říkám, to je tak strašně jako rychlé. Pokud fakt se dokážete zaměřit na tu akci, tak pojďte. Uvidíte výsledky a v tu chvíli, protože lidi, kteří vidí výsledky, jsou dál namotivovaní, protože u toho cvičení třeba ty výsledky jdou vidět až po další době. U toho coachingu, jak je to fakt strašně negativní, tak najednou jenom trošku otočí, tak vidí výsledky a v tu chvíli jsou motivovaní dělat jako ty věci dál. Tak to mě strašně baví, fakt jako ty pozitivní reakce na to, že ten coaching není jenom o vypovídání se a vymluvení se, ale o těch akčních krocích, které vedou potom k tomu zlepšení těch vztahů. Jaký nejčastější akční kroky tam jsou? Nejčastější nějaký jako... Nejčastější mám fakt jako 5 minut dýchání denně. Jo? Jo. Vyloženě sám za sebou. Jo. A potom, co se týče toho vztahu? To moc... Nějaký minimum? Minimum já říkám, ať si to dělá každý podle sebe, ale musí vědět jak. Protože jedna vlastně z věcí, která ve vztahu se dá převést do akčních kroků, je vědět, jaký máme jazyk lásky.
A tím pádem právě my se můžeme naučit ho dávat partnerovi, protože každý máme v sobě jiný jazyk lásky, primární a sekundární. Gary Chapman napsal krásnou knihu právě o tom a já vlastně klientům dávám vždycky taky test. Zjistěte si, jaký máte jazyk lásky, ale dávejte pozor na to, jaký má jazyk lásky váš partner. Protože pokud já mám jazyk lásky fyzický kontakt a někdo mi bude kupovat dárky, tak já to nikdy nepřijmu, protože pro mě to nebude vyjádření citu miluju tě, ale prostě no tak tady máš dárek, ale já chci, aby mě někdo objal, v tu chvíli se cítím milovaná. My se naučíme totiž dávat jazyk lásky tak, jak ten druhý potřebuje, to je zase dovednost, ale nedokážeme se naučit přijímat jazyk lásky nějak jinak, než ho máme. Zkus nám to trošku přiblížit, jazyk lásky. Jazyky lásky jsou fyzický kontakt, skutky služby, dary. Já vždycky fakt mám 5 jazyků lásky, já už to mám naučené nazpaměť, ale vždycky je zapomenu, jak jdou po sobě. Takže fyzický kontakt, slova ujištění, skutky služby, dary. A ještě jeden. No. Nevadí. Nespomenu si. Ale je toho plný internet. Každopádně... skutky si říkala. Skutky a služby, jo. Tam jde o to, že třeba kvalitní čas strávený potom a pozornost. Tak skutky služby jsou o tom, že vlastně třeba někomu vaříš čaj. Nebo mu vlastně podáš deku, když si chce jít lehnout. Nebo uděláš fakt jako... Taková pozornost prostě. Ano. Jo? A kvalitně strávený čas třeba, že vlastně je jedno, kolik toho času je, že třeba můžete spolu být jako jenom o víkendech, ale ten partner potřebuje ten čas jako kvalitně strávit, nejenom, že vedle sebe budete, ale že ho využijete proto, abyste vlastně fakt jako byli aktivní, takže třeba půjdete na ten výlet, budete mít hluboké debaty a cokoliv prostě jako co pro toho partnera tak jako je příjemné, tak podle toho prostě jako já bych se měla zařizovat a pokud chci naplnit jeho potřeby, aby se cítil ve vztahu milovaný, tak se budu zařizovat podle toho, jaký má ten jazyk lásky. OK. No vlastně, my tady máme jazyk lásky hnedka. Jak mluvit o jazyku lásky, když to partner odmítá řešit? No, je to asi případně tou zdravou komunikací. Hele, já bych potřebovala tohle a tohle a dělá mi to dobře, cítím se pak jako milovaná. Jo? Že třeba já bych svému partnerovi řekla, hele zlato, já potřebuju víc objímat, já se pak cítím strašně jako milovaná a v bezpečí a jsem pak jako klidná. V tu chvíli já mu dávám vlastně přímo jako návod, anebo můžu být jako taková... ale nesmím se pak zlobit, pokud já mu řeknu tady toto a on dělá jako něco jiného, nebo prostě já mu dávám fakt jako jenom okleštěný jako způsob, jak to má udělat, ale můžu to říct, mám ráda dotyky. Ty se mě vůbec nedotýkáš. Ano, nebo ty se, ano. Nejlepší způsob. My už tady žijeme jako kamarádi. Ano. Ale víš co, ono je to prostě pravda. To, co to jako žena řekne, akorát, že... Formou. Přesně špatnou. tak. Jo, my reagujeme hodně na tón a je to dovednost. V dnešní době je to fakt jako o tom umět otočit tu komunikaci, protože se změnila ta doba a dřív se tak jako tady tímto stylem, jako ty vůbec neděláš, toto komunikovalo, protože tam to bylo jako na základě nějakých těch norem, že přece se nerozvedete a nebudete sami a svobodná matka, tak prostě spoustu věcí bylo akceptovatelných, ale teďka ty vztahy jsou na základě pochopení, pocitů, prožitků, už záleží na tom, co ten chlap jako cítí a zároveň ale jako i žena potřebuje jako si uvědomit, jak to komunikuje, že nemá komunikovat jako tak strašně jako drsně a tlakem a výčitkama, že ta ženská energie je o té jemnosti, o té laskavosti. Takže trošku jemnějc. No a jak nenutit partnera do projevu lásky, který není pro něj přirozen? Co když třeba to obývání mu není příjemné? Tak pak ale nebude naplněná potřeba toho člověka
a tam potom můžou vznikat... A nebo co když to vidím, že on to dělá jenom kvůli tomu vlastně, že jsem to po něm chtěl, ale já chci, aby to dělal jako vnitřně sám ze sebe. Nedonutíš člověka k něčemu, co on sám nechce. A pokud partner nechce naplňovat tvoje potřeby, tak to o něčem vypovídá. Proč jako je mu to nepříjemné a znova otázka, je to pro tebe tak strašně jako důležité, aby to dělal přesně tady touto formou, pokud ale jako tvůj jazyk lásky je opravdu třeba fyzický kontakt a on prostě jako na to není, tak můžete udělat ty komunikační dohody, hele, tak jako pomazlíme se 10 minut denně a prostě to mi stačí. Jo? Já vím, ale potom jako zase vědět, že ten partner to dělá třeba jenom kvůli tomu, tak už to úplně... Tak jde o to, s jakou emocí tam jde. Jo, pokud si to jde odbít, jako no tak pojď, jako, tak já ti pomazlím, tak to není úplně jako koště. To je jako žena řekne, no tak běž, jako už nemám zájem, protože v ní vyvolá ten negativní pocit, tu emoci, ten odpor. A už to po něm ani nechci, přesně že jo? tak. A už to začíná jde být. o to, jak spolu dva lidi komunikují, pokud na sebe nahlížejí hezky a nebo jsou otrávení a už jsou fakt jako takový, jako, že jako... Je to o tom chtít tu kytku lásky zalejvat. Prostě chtít sám, nejenom, že z donucení, že vím, že prostě mám teďkom přijít, že se to ode mě očekává, aby jsme byli spokojení, no. Jo. A tam... Ale asi stejně, promiň, že to skáču, asi stejně podobně to budou mít ženy se sexem. Jakože když chlap má větší potřebu než žena, tak žena kolikrát jako to udělá jenom jako, aby byl klid. Je to pravda a právě ale jako to je to, že ona jako to neudělá s hnuseným jako pohledem, no tak pojďme na to teda, jako to, jako asi chlap úplně by neměl potom jako chuť dál jako pokračovat, no moc si to neužije a bude to jenom prostě jako akt, ale ne jako milostné předání nějaké, ale jako je potřeba najít taky tu rovnováhu v těch potřebách, pokud to chlap chce jako extrémně moc a žena extrémně málo, tak prostě najít ten jako balans, protože pokud jako on bude furt chtít a ona furt nechtít, tak prostě on bude vytvářet tlak. A tím pádem ona jako bude mít nechuť. Je to fakt jako... Já teda upřímně mám hodně klientů a řeším to s nima, jako všechny ty věci z týču doma a tohle je častá věc, co mi říkají, jako že ty ženy nechtějí a že nedokážou jako o tom komunikovat a že ona nemá ani třeba snahu, ta žena. A proč nechce ta žena? Protože většinou žena nechce intimitu z toho důvodu, že se cítí odpojena od těch emocí, od toho člověka, že se cítí jako nástroj k tomu, jenom uspokojení a žena velmi často právě k sexu potřebuje tu blízkost, tu pochopení, tu laskavost, ten pocit hezký. Takže ta předehra není to předtím, ale je to vlastně celý den, celý týden předtím, prostě jak dávám pozornost, jak vnímám. Jo, já říkám, pojďte si vyzkoušet změnit svůj přístup, laskavost i muži k té ženě, chtít jí udělat šťastnou, aby se cítila dobře, bez jako toho... Bez té motivace toho, že potom dostanu sexem, odměnu. Přesně prostě. tak, přesně tak. Ona přijde sama. Protože ona najednou jako se bude cítit milovaná, vnímaná a ona sama jako si vytvoří tu cestičku k tomu. Jsme lidi, sex chceme i ženy, i muži. To je přirozené. Ale pokud jako někdo víc, někdo míň, ale pokud ty ženy se necítí milované, tak od tady tohoto hodně upouští. Podle toho se pozná právě jako kvalita hodně jako toho emočního vztahu, protože ty ženy, pokud to tam nemají tu vazbu a jsou odpojené, tak první, co se vypíná, tak sexualita. Zajímavý. Dobře, tak jo. A můžou se mi měnit jazyky lásky podle situace? Jo, jako neúplně fatálně, že najednou bych prostě jako ze slov ujištění měla dárky, ale může se stát. Ale měníme se my, mění se doba, mění se naše zkušenosti, ale spíš jako ten sekundární, že může jako někdy pro mě může být víc jako ten kvalitní čas a někdy to můžou být třeba jako ty skutky služby, ale třeba tak
ty slova ujištění pro mě většinou bývají primární a tím pádem prostě takhle to jako pro A je mě třeba něco, co časem upadá prostě jako s věkem, že mi upadá ta potřeba prostě toho kontaktu fyzického a potřebuji víc ty dárky nebo potřebuji víc ty služby. Je to individuální, někomu to zůstane celou dobu jako stejné a právě na základě toho jako naplňování, tak je to právě jako udržované, anebo se to může změnit a já můžu říct, hele, mě dělá radost vlastně, když jenom tak jako vedle spolu sebe jsme, a nebo když mi uvaříš ten čaj, umět si to vykomunikovat, že prostě vlastně se změnilo ta věc, která mi dělá radost po boku tebe. Když jsme u toho čaje, já mám úžasnou rodinu, mám jako vlastního tátu a oni jsou k sobě úplně úžasňáci, že mám fakt jako úplně vzorový vztah a oni tyko nechci říkat s tím čajem, oni každý ráno vstane, udělají tu kávu, připraví tu snídani. Sakra, každý jedno ráno to udělá. To je krásné. To je krásný prostě jako. Fakt, že musím říct, že oni jsou právě pro mě taky ten vzorový vztah, proto jsem se na to i ptal. Jo, no. Je to velmi, fakt to jsou malé věci, malé gesta, které opravdu určují směr toho vztahu, protože on to může udělat jako takové to automatika, tady máš, anebo zalej čaj, tady máš. Je to prostě jako to, co předáváme za energii. Pokud nás ten člověk jako otravuje a dáme to tam tak jako automaticky, jsme lidi, my to vycítíme. Tak jako ta energie... Jako, že bych měl, že jo. Jo, a pokud já nechci, tak si musím sám položit jako otázku, proč tady jsem, proč mě to otravuje, co zatím je, jo, proč se jako nechovám, chci se chovat líp v tom vztahu, chci být takový partner, jako umět si dát jako takovou i sebereflexi na to, podívat se, jestli můžu být lepší a jak být lepší. No. Hranice. Jak si nastavit? Bez toho, aniž bych dával nějaký ultimáta. Je to o tom fakt jako vědět, co je mi příjemné a co je mi nepříjemné. A umět to zdravě vykomunikovat. A o zdravé komunikaci jsme si říkali právě, že je to já potřebuju, já chci, znamená to pro mě tohle. Pokud se to neděje, tak mi to umí spustit tohle a to se mi nelíbí, dávám si na to pozor. Pokud se to stane a opakovaně, tak v tu chvíli já tady nemůžu respektovat jako tebe a tím pádem prostě bych musela odejít. Umět si to jako vykomunikovat. Měl bych na začátku vztahu dát nějaký checklist jako mých hranic, co prostě... jako, ono to jako všechno odebírá tu romantiku, ale to je jako takový jako základ toho, fakt jako vědět o sobě tady ty jako nějaký věci. bio o sobě. A určitě ne takhle jako na papíru, jako výměnný obchod. Jako podepiš to a když to třikrát nesplníš, tak... ti budeš sbírat puntíky prostě. Ale je to o tom právě jako sednout si, nalít si klidně skleničku vína, říct si o sobě ty věci, stejně si o sobě jako tak povídáme prostě na začátku těch vztazích a poznáváme se, co máme rádi, co nechceme, tak pojďme se bavit o konkrétnějších jako věcech, co je třeba jako pro mě důležité, co je takové to no-go a když se to děje, tak jako třeba jak často jako reaguju a co když tak zareaguju, jak jako já mám potom reagovat na tebe, nebo co potřebuješ ode mě, když jako to.